den 4 v Japonsku. Dneska si projdeme chrám Shinteno, ve kterým se odehrává bleší trh. Bleší trhy jsou pro Japonsko celkem specifický, odehrávají se většinou o víkendu a my jsme stihli 3. Jsou skvělí na nakupování suvenýrů za mě, mnohem lepší, než si koupit někde v nějaký turistický pasti prostě magnetek nebo klíčenku, která je stejně vyrobená v Číně nebo ve Vietnamu. Udělá to mnohem větší radost, je to něco, co je většinou dost jedinečný, i když nemusí být, protože na tom blešáku se prodávají i nové věci. Já jsem si tam třeba koupil tyhle ty hůlky, prodávala to tam jedna paní ve stánku a jsou nový. Vybral jsem si tady tyhle do černa, měla tam různé barvy. Takže i jako nový věci samozřejmě, jsou tam i stánky s jídlem. My jsme si k snídani dali vaječnou omeletu, pak jsme si dávali i tajaky, což je moje oblíbená sladkost v Japonsku, to jsme jedli jako dost často. Tady jsem vyzkoušel plněný čokoládou, ale prostě na ty červené fazole nic nemá. Takže za mě je to skvělý výlet, i klidně několika hodinový, kdy tak jako tak byste do toho chrámu pravděpodobně šli, protože to bývá ve velkých chrámech, které jsou turisticky vyhledávaný. Při tom procházení si můžete i něco koupit. Je to dost hezký takový kulturní výlet. Pokud máte odvahu, můžete si i zkusit pokecat s Japoncem. Já takovou odvahu neměl, i když potom, třeba asi po 2 týdnech, co jsme v Japonsku byli, jsem si s jedním Japoncem popovídal, vlastně s 2 dohromady. Je to celkem zajímavá, zábavná historka, kterou vám povím někdy v příštím videu. Mým hlavním cílem na tom blešáku bylo sehnat nějaký foťák na film. To se mi bohužel nepovedlo. Spoiler, i když teda na tom blešáku bylo spousta pěkných foťáků a myslím si, že kdokoliv z vás by si tam třeba i vybral. Mně do oka prostě zrovna nic nepadlo. Tak ještě než se dostaneme k Umeda Sky Building, tak bych vám chtěl ukázat, co jsem si teda vlastně nakonec koupil. Ne na bleším trhu, ale ve skvělém obchodě, který se jmenuje BB, jako B.B. Dám když tak odkaz na jejich Instagram do popisku. Je to obchod, který je v čtvrti Amerikamura v Osace. Hned u vchodu vám vezmou tašku nebo baťoch, protože jsou tam opravdu velice úzký uličky, tudíž byste prostě do všeho naráželi. Jejich fráze první, co použili, bylo please touch everything, prosím, dotkněte se všeho, což bylo super, prostě, jak říkám, těch věcí tam bylo tolik, že nebylo možný na všechny se podívat, některý prostě byly zpravidla pod těma ostatníma nebo za těma ostatníma, tudíž bylo potřeba některé věci vyndat, abyste se dostali na některý jiný. Byla tam fakt velká škála zboží, keramika, nože, hodinky, plagáty, vinily, plišáci tam byly, fakt jako velká spousta věcí a doporučuji, pokud jste v Osace a máte cestu kolem Amerikamura, což jako i ta Amerikamura je dost pěkná na to si jí projít, ale je turisticky teda dost vytížená mi přišlo, tak ten BB Market nevynechejte, je to pěkný, pokud tam teda nebude moc lidí zrovna, tak bych se tam určitě šel podívat být váma. Navíc pokud je začnete sledovat na Instagramu, tak vám dají za to čokoládku a to se vyplatí. Základní problém s tímhle foťákem, což už jste si mohli všimnout v minulém videu, kde jsme procházeli Naru, kde se vám klaní jeleni, tak když tak odkaz někde tady. A seš? Vyfocenej. Nežer mě. Jo, mám ty dny trošku prohozený, protože Nara se odehrává ve skutečnosti až po tomto dni, ale já jsem si ho tam koupil s tím, že jsem potřeboval nějaký plastový foťák. Chtěl jsem, aby to bylo dost lehký, aby se do toho prostě dal film, mělo to blesk, stačilo to natáhnout, cvaknout, hotovo. Pro porovnání můj foťák, který jsem tam nosil, digitální, má prostě 3 kg a nebylo vždycky příjemný ho mít na krku, tudíž jsem byl rád, když jsem do kapsy mohl strčit tohle. Navíc film má prostě něco do sebe a mám jako moc rád analogový focení. Tenhle foťák jsem si koupil s tím, že má prostě na sobě nálepku Coca-Cola, že to je nějaká značka a jenom je to přelepený, tudíž to má nějakou svoji takovou jako hodnotu, protože to přede mnou někdo měl a prostě se na to nalepil samolepku, akorát, že to nebyla samolepka. Tohle je oficiální Coca-Cola fotoaparát na film. Je to podle mě foťák na nějaký svatby, narozeniny a různý takovýhle akce a to říkám protože zezadu má seznam frází v japonštině, některý i v angličtině a potom tam má volitelný kolečko, kterým se vybere jednotlivá fráze. To já jsem ale nevěděl, měl jsem tam prostě nějaký číslo a ty fráze jsem nějak moc neřešil. No, nakonec se ukázalo, že jakou frázi si zvolíte, tak ta se vám vytiskne na fotku. Takže všechny fotky, co jsem fotil s tímhle foťákem, mají prostě vytištěnou nějakou frázi. Jsem rád, že jsem to předělal z Happy Wedding na něco v japonštině, protože nechtěl jsem mít asi na všech fotkách Happy Wedding. Každopádně jo, tak je to taková jakože funny historka, která
mi úplně neskazila ty fotky, naopak je to prostě něco, co si ty fotky nesou, je to nějaký příběh, řekněme. Jo, prostě si to potřebuji nějak odůvodnit, abych z toho nebyl smutnej. Další chyba toho foťáku, které jsem si prostě nevšiml, neověřil jsem si ji, protože já jsem ho kupoval v tom bazaru, v tom BB Marketu, který jako takovej ten obchod byl skvělý, jako tohle je moje chyba, že jsem si nic nezjistil, protože já jsem si kupoval nějaký filmy, i v tom Japonsku, tady třeba jeden, takovýhle pěkný filmeček, moc pěkný. No, ale do tohohle foťáku ho prostě nechci strkat. A to z jediného prostého důvodu, protože ten má 36 expozic. Pokud neznáte focení na analog, tak ta rulička toho filmu má určitý počet fotek. Tahle má 36, jenže do toho foťáku se vejde 24. To znamená, zbytek fotek jde prostě do kopru, na nich nebude prostě nic, což je škoda, protože čím víc fotek, tím líp. Je to mnohem lepší nepřehazovat pořád filmy. No, já jsem do toho samozřejmě strčil větší ruličku filmu, víc expozic, tudíž už potom prostě jsem ji nemohl dofotit, což je velká škoda za mě. Tohle jsou dvě hlavní chyby toho foťáku, kterých trošku lituju, zároveň je to zas další historka do videa, takže free content. Teď už nás čeká jenom výhled z Umeda Sky Building. Byl to moc pěkný zážitek, doporučuji tam jít kolem toho západu slunce, což je, já nevím, kolem 6:30, 7 hodiny. Samozřejmě v tu hodinu se tam jde podívat velká spousta lidí, ale jako tady na těchto turistických atrakcích prostě nemáte šanci být sami, jo. Proto my vlastně příští rok, kdy letíme do Japonska, plánujeme projít to Japonsko po těch míň vytížených oblastech. Projdeme to tak nějak jako s menším počtem lidí, doufám. Hlavně si chceme užít přírodu a nějaký onseny, ale myslím si, že není úplně špatný projít si i věci, které jsou turisticky vytížený, protože má to důvod svůj, proč jsou turisticky vytížený, prostě jsou to pěkný místa. A Umeda Sky Building bylo moc pěkný místo na výhled na tu Osaku. Celý ten prstenec té vyhlídky, tak je do té podlahy zakomponovaný fosfor, tudíž to svítí ve tmě. Do toho Umeda Sky Building se jede vlastně od určité části, kde je i restaurace, kavárna, tak z té části se vlastně nahoru vyjede eskalátorem, který vede tak jako uprostřed toho prstence. Doporučuji v té části, kde je ta restaurace, projít si i část, kde se vysvětluje historie tady téhle budovy a vysvětluje se tam, jak se postavila. Je to celkem zajímavý, mají tam i video, obrázky, vlastně celá ta část, na který vychodíte, tam byla vytažená pomocí lan mezi těma dvouma mrakodrapama, takže tohle bylo jenom takový kratší video, ve kterém jsem vám chtěl ukázat, co jsme za tenhle den vlastně prožili. Bylo mi škoda ty záběry prostě nevyužít a jen také někam schovat u sebe v počítači, takže tak. V příštím videu se můžete těšit na Kyoto, na ubytování v Gionu a možná na další věci. Tady je malý teaser. Chrám? I don't think so. Ostřík zadku.